Zdarec, Mike Godwin je tady. Dneska ještě nemám narozeniny, ale vy na YouTube koukáte na tohleto video v den, kdy mám narozeniny. A já jsem si říkal, že by bylo super video, zároveň s tím, protože je to pro radost. Narozeniny se slavěj, a já úplně jako asi nevím proč, asi aby ti vždycky někdo připomněl, že si zase o starší. O rok blíž rakvy, ale to je v klidu, to vůbec nevadí. A hlavně je to pro radost. Prostě dělejme si radost, jsme tady o rok deal, dělejme si ještě větší radost, jsme tady o další rok deal, ještě větší radost a tak dále. Rozumíš? U chlapu to tak je. Čím je chlap starší, tím je vyšší cena jeho hraček. Te celý. te celý. Takže OK, moje hračky. Za rok 2023, co mi prošlo rukama, toho je spousta. Spousta videí. Ale jenom málo co Můžu říct, že si nechám, že to používám, že mě to baví. A tady to je. OK. Tady je všechno z tohohle roku, co mě totálně nadchlo. Pojďme jedno za druhým, ať z toho není nějaký halo, ať v tom nemáme nepořádek. Tenhle ten pot Eco Nano. 1000 mAh plus 6 ml. Výborný podání chuti, neskutečná výdrž. Co se týká Vapování a doplňování u cartridge. Raketa potahu, pořád to chutná, pořád to dává dobře a není potřeba co týden kupovat cartridge, 14 dní, 3 týdny, absolutně žádný problém. Dobrý design, beru, to se mně líbí. Další pot, a tím pončíme s spodama, ano, přesně takový jsem chtěl něco říct. Další pot je Oneo. Více jak 1000 mAh, což je absolutní paráda. 1600 mAh, tak je to poměrně takový macíček. Absolutně žádný nastavení, regulace vzduchu, USB-C, LED indikace, 3 ml cartridge, která vydrží tak 10 dní a hotovo. Ale skvělý podání, chutí, jemný vape a zakrytovaná cartridge se mi v tomto případě líbí. Baví mě to. Toto mě obrovský baví tenhle ten pod. Už jsem v něm zrušil asi 4 cartridge za tu dobu, co ho mám. A pořád jsem ochoten ho používat, a pořád říkám, yes. Toto je level, který uh, je neuvěřitelný. Na rozdíl od EK, od Eko Nano, tady mám na výběr různé odpory. 04, 06, 08, absolutně nejvíc mi vyhovuje ta 08. Z 06, kterou tam mám teďka, mně přijde už ten potah takový jako dost horký po chvilce a úplně mě nebaví, ale 08. Totálně fenomenální, i co se týká podání chutí, i co se týká jemnosti vejpu a tak dále. A teď přicházíme už do té zajímavější sekce. Zůstaneme ve střední části. Dlouho mě tak nebavily iOS systémy a borosystémy, jako s tímhletím Cthulhu DNA módem. DNA 60, 21700 totální paráda. V tom, osazený diver, který mě neskutečně oslovil a opravdu mě baví. A v tomto případě já říkám víc takových zařízení. Je to sice větší než pot, není to vyšší, ale je to celkově větší. Každopádně kapacita 5000 mAh díky 27700 a podobně z toho dělá něco, co prostě chceš. Ktulu DNA plus Ktulu Diver. Wow bomba. Zároveň s tím ještě zůstanu u borosystému. Toto je něco, co prostě jsem si nemyslel, že dostanu do ruk. Zase 21 700. Sice tady není DNAčko a to absolutně nevadí. Tykun. BD Vape. Tykun a Droid. Koupitelný v setu. Koupitelný zvlášť. Sice tady mám proprietární náustek ale protože mám náusky prohozený u těchto těch dvou, ale tyku mě baví díky tomu, že je kompaktní, už je to takovej víc jako pot, už tam není tak extrémní rozdíl, co teda hmotnostní jako masakra, ale velikostní už to není takový jako extrémní nářez, že by to byl skok někam moc daleko, ale mám boro jaký chci, mám chuť jakou chci, mám DLK, MTLK, absolutně cokoliv a zase obrovskou kapacitu. 5000 mAh, 4000 mAh díky 21700 a podobně. Mazec. Pecka. Když jsme u těch uh, borosystémů, tak tohle toto, na to zatím není video, není na to recenze. Ale ene quadro moc sud. Fenomenální MTL, fenomenální nastavení, fenomenální celkový osazení, poměrně dost velká základna na, na tak malý boro. Takže ten byl se v tom hned tak nezašpiní, není to prostě nějaká průšvihovka a chuťově je to level, který prostě chceš. Sud mě natchnul. Wow. A přecházíme do úplných high endů. Toto je setup, který já beru jakože must have a na pustý ostrov. A to je Vape System z kecám, vape systém Skyman 5. Fantastický, nemá skvong, přesto mě baví úplně, úplně až na půdu. Má obrovský bazén, 2 ml, takže mě vlastně to, že to není RTAčko, úplně nevadí a zároveň s tím mi nevadí, že je to RDAčko, který je bez skvonku, že bych ho musel co chvilka doplňovat, protože má 2 ml bazén. S kým jsem totálně v klidu. A sedí to na V6 Ant módu, který dostal, ten Eris, dostal trošičku ode mě bídu, protože celkově e, pevnost těla by mohla být vyřešená líp. Já jsem ho rozložil na atomy, když mi jenom na stole takhle spadl, tak se mě vytrhly šroubky, protože prostě tady jsou šroubky e, chycen do delerinu bez dalších kovových podpor a podobně, což jsem si vyřešil potom e, epoxidem a teď už je to fixnutý a v pohodě nesmrtelný, nerozběratelný a jo, takovejhle plát tomu už prostě nevadí. A zase na druhé straně ta rozborka potom bude krapet komplikovanější, když to budu potřebovat otevřít a rozebrat. Ale DNA 75 kolor, tady ještě micro USB, to mě ale úplně netrápí. Na tom fenomenální atomizer a na tom na ústek od Blue Clouds. Pecka. Toto je můj setup na pustý ostrov totálně mě MTL z toho Kaimana pětky baví. Jak ne? A mám tady Squonk. Hurá, za tenhle ten rok aspoň jeden Squonk. A to mi zrovna řešte. To je Kaiman BF, ten se nevyrábí, neprodává, ten už je neziskatelný. To je prostě pase. Maximálně někde z nějakého zastrčeného shopu nebo někde použité od někoho. A zase na ústek Blue Cloud. OK? Ale mod. Mod. Empire Skeleton. Edice Grim Green. Já Grim Greena prostě zbožňuju. A toto není drahý zařízení, přitom je to eloxovaný hliník. Já to mám trošičku nakombinovaný, trošičku natuningovaný. OK. Velmi jednoduchý systém doplňování. 21700, která je v tom fenomenálně uchycená. Takže nemám problém s jakoukoliv velikostí článku, nepotřebuju odpružení, prostě to utáhnu a říkám, že tenhle ten mod je... Yeah. Dlouho nebylo něco tak dobrýho ve světě vapingu. Jo, je to pecka. Velmi jednoduchý nastavení. Dobře, mám vybitý článek, nebo o co jde? Job, mám vybitý článek do mrtě. Fajn, pojďme to zkusit vodinut. Tady vím, že ten článek není úplně vybitej. Ještě u toho Tycoonu musím říct, že zrovna u závěr článku není vůbec problémový. Nehádá se ten závid, neskřípe, nedělá rošambo. Velmi jednoduchý nastavení, velmi přehledný, taky trošičku animovaný a já tady říkám Top Notch Squonk pro rok 2023 absolutně. Kdybych si měl ze všech vybrat, určitě mi někdo řekne, Majku, kdyby si z těchto všech měl vybrat to nejlepší, co, co bys jako preferoval, co by pro tebe bylo top noč, tak by to bylo ku podivu tohle. Eris s Kajmanem pětkou. Na chuť, na eleganci, na styl, na projev. Tady je Titan na tom Erisu. Což mě docela fascinuje, jako oni spojí Delrin s Titanem jenom skrze váš šroubky, které jsou zakotvené asi posem. Možná posem. Ten diletantský, ale ten mod sám o sobě je fantastický, je krásný, je úžasný a fakt mě baví. No a to mi zér jako absolutně bez diskuze. Druhý toto. A vzhledem k tomu, že na AIO systémy jsem přesedl a teprve přednedávnem, před tak na třetím místě by bylo toto. Pody bych si v rámci pustého ostrova odpustil. Doufám, že víte proč. Pokud nevíte, tak já vám to prozradím pody bych si odpustil hlavně proto, že potřebuješ tovární hlavy a ty na pustým ostrově nemáš kde koupit, ale přebildovat RBAčko, RDAčko, RDTAčko, RTAčko a podobně můžeš, můžeš, pokud máš s sebou zásoby drátu a podobně, ale furt je to menší problém, než někde zhánět náhradní hlavy. Je furt jednodušší chytit drát a přebildovat si to sám a udělat si to po svým. Jo? OK, za mě asi prostě top noč, tyhle ty dvě záležitosti, které prostě u mě hrajou prime, jo. A obráceně, dal jsem semka hodně drahých high -endů, dal jsem semka hodně drahých hraček, přesto všechno mě velmi často a velmi majoritně uvidíte používat právě tohle toto. Protože tak, jak si můžu DIY, kdykoliv přebildovat, tak podík je prostě systém vapingu a lenost. Jsem línej, nemusím nic dělat. Prostě jenom naleju likvid a frčím, neřeším dál nic. Neřeším spirálu, usazení, velikost, výšku, odpor, nic, nic z toho neřeším. Prostě hej. Línej vape. Pokud to funguje, pokud to vygumuje jednorázovky, Nice. Pokud to pomůže kuřákům přejít, je to úplně jedno. A proto bych chtěl, abyste mi vy do komentářů, i tady na Twitchi, hodili... OK. A <totipra> <tipra> to vyšlo úplně nádherně. A i ví, díky za rejda. Díky moc. A, proto bych chtěl, abyste mi tady vy do komentářů, i na Twitchi, i na YouTube hodili co je váš nejoblíbenější vape, co vám za ten rok 2023 uvízlo pod rukama. Zároveň s tím, protože mám narozeniny, vám přeju všechno nejlepší i do nového roku, i pro dnešek, i celkově pro kdykoliv. Užívejte si život, rozmazlujte se. Nekuřte klasicky cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.